kovář jako tak. Ještě dnes se vypravuje, jak pán Ježíš chodil po naší končině a kde se dalo, rád v nouzi lidem pomohl. Chodili se svatým Petrem. Jednou taky jdou, bylo ohavné horko, jen se slejvalo a pán uviděl na cestě groš. Zablízkl mu do oka i povídá Petrovi, vidíš, zvedni ho na štěstí, ať se tu nadarmo neválí. Ale Petr si myslí, nestojí mi za to schýbat se pro takovou mrvinku a nechal groš ležet. Tak pán Ježíš upustil jako hůl, po straně groš zvedl a schoval jej do dlaně. Jdou dál, když tam u cesty sadař česal slívy. Pán se na slovíčko zastavil a aby Petr neviděl, koupil za milý groš sliv. Bylo jich asi 12. No, prahlo pořád víc. Petr už měl žízeň, jako suchý plot, a kapky vody nikde. Pán to věděl, tak jednu tu slívu upustil. Petr koukne, pozadu se pro ní schýbl a už byla v něm. Jen se mu rozlila na jazyku. Za chvíli mu pán zas jednu utrousil. A zas, až pomalu bylo všech 12 pryč. Ten se pro každou musel schýbat, až je taky do poslední sněd. Tak mu pán teprve povídá. Vidíš, jednou ses nechtěl ohnout, když tam ležel groš. A teď to na tě čekalo tolikrát, abys věděl, já jsem ti slívy trousil. Připozdilo se jim, když přišli do jedné vesnice, hned na kraji byl kovář. A tak oba prosí, jestli by dostali noclehu, že už jsou tuze umdlení a že mají potom vedru žízeň. Tak je tam nechal, dal jim najíst i nocleh. A když ráno vstali z lože, pán se ptal kováře, co by chtěl za zásluhu, ať si řekne. Jako tak? Ale to nestojí za řeč. Pro kousek vyspání, toť tu bývá všelijakých chasníků. Kdo pak by o tom mluvil? I jen, ať si řekne, aspoň něco na památku. A já nevím, co bych medle chtěl. Petr mu honem ukazuje na nebe. Chtěl mu to přichválit. Tak když by to muselo být, těšil by mě takový pytel, kdo do něho vleze, aby nemohl ven. Leda, že sám řeknu, hej, z pytle ven. No to, že dostane. Tak budiš, máš ho mít. A co ještě? A Petr zas ho bere za šos a ukazuje nahoru. Ale kovář nevěděl, jaký má s tím nápad. Inu prej, co ještě? Teda takovou lavici, když na ní sedne, aby z ní nemohl vstát. Dostalo se mu jí taky. A cože by chtěl ještě do třetice? Petr ho zas chytil za ruku, ale kovář ho odstrčil. No co ještě, povídá, abych měl takovou pěknou hrušku před kovárnou a jako tak, kdo na ní vyleze, ať nemůže dolů, jen když právě řeknu já. Máš ji taky mít. A už milá hruška tu, celá obalená, stály pod hruškou. Pán měl ještě chvíli přívětivé mluvení, potom se rozloučili a jdou oba dál. Už bylo od té doby pár časů. Kovář měl tuze dětí, jako koukolat se mu jich honilo kolem stavení, ani nevěděl, co z haranty počít. A jak to bývalo? Nejspíš ho potkal čert. Koukne, ten je všecek vyjeven, tak se ho ptal, cože mu chybí? Že všechno. No, já bych ti pomohl z nouze, ale upíšeš se mi na 30 let. A jen dukáty haraší v pytlíku. Kováři svitlo v oku. Jako tak? Beze všeho se mu upsal. A hned dostal 3 mošny peněz nad hlavu. Už nemusel kovařit a nic, jen po radovánce chodil
a všechny kejkle vymýšlel, ale 30 let. Ani ho nenapadlo. A 30 let je tu a čert taky tu. Tak, kováři, dnes je poslední tvůj den a nic platno. Musíš se mnou. Jako tak? No, ale povídá, počkej chvilku, jen co se uchystám. V tom děti vyjekli kolem a frr, div se nezbláznili. Čert, koukej, jak se tě bojí. Tuhle si zatím vez do pytle. Ať mi je všechny nesplašíš. Čert do pytle skočil a byl tam. Byl v pasti. Kovář se dál o něj nestaral. No, ten čeká, až počal v pytli ječet, hudrovat, ale kovář pořád nic. Chodil si klidně po svém. Čert už měl hlad, měl žízeň, tak prosí kováře jen, aby ho pustil, že on nic nechce. I zápis mu vrátí, jen aby ho nechal. Jako tak? No to je hošku jiná nota, to si dám líbit. A kovář šel a milého čerta pustil. A ten cvalem letí, v minutě byl pryč. Teď bylo asi měsíc pokoj, když se najednou vynašel druhý čert. A ten byl, pane, jináč zlý. Přijde a zrovna uhodil na kováře. No, basama fousama, půjdeš se mnou. A nemysli, že ti to dopadne jako s prvním. To ne. Tak nic platno. Kovář se chystá, jako se chystal a povídá. Máme tuhle zrovna křtiny. Posaď se na chvilku na lavici a vypij s námi kapku rosolky. To bys nebyl ani na křtinách, prach milione. Rosolka. Ten se nedal dvakrát nutit a už sedí. Aha, chlapíčku, už tě máme. A kovář si zas klidně navlíká zástěru. Co to? Vykulil čert okule. Chce taky vstát, ale byl přilepen. Z místa nesehnout. Zas ječel a sliboval hory doly. Pust mě, až kovář povídá. Jako tak, teda tě pustím. Ale pamatuj, ať tě ani jedenkrát nenapadne ještě se k nám pomejlit, nebo bude s tebou jiné švéholení. Čert zas vyletěl. A byl ten tam, ještě cválněji než první. Kovář si kale nepomyslil, když asi za měsíc je tu třetí čert a zrovna se na něj sápe. Hej, kováři, žádné smilování a pěkně se mnou, ale hned, a tolik si pamatuj, mě neopentlíš, jak se ti povedlo s mými bratry. Jako tak, no, už jdu. Jen žádné jeky, ale počkej, musím se taky kapinku ošpláchnout. Koukej, aby ti lidé nevěděli, kdo z nás je opravdu čert, ty li či já. Když se umyl, vzal si čistý šátek a jdou. Byli kousek a kovář se najednou otočil. Ale podívej, Milánku, jaké pěkné kolodře. Nemůžeš jich pár natrhat? Přijdou nám v tom horku k chuti. I to mohu. A už byl na stromě. No kovář si ho dál nevšímal a obrátil oj domů. Už věděl, ten se z hrušky nedostane. A taky ne. Větve ho tam sepjaly jako do řetězů a listí ho bodalo hůř než jehly. Chlapíčkovi bylo bledě. I počal ječet, co měl síly. Kováři, pust mě. Ale ten se jenom smál. Jako tak? Když se tam vyječel, div to stavení nezbořilo. A všechno na světě nasliboval. Kovář ho přece pustil. Tak, a ať mi sem do smrti nepáchneš. Čert vyskočil a peláší, jako by mu paty hořely. Milá kovárna, měla teď svatý pokoj. Celé peklo se jí vyhýbalo na stohonů. Jako tak byl ještě dlouho živ, až ho to konečně omrzelo. Jde jednou, kráčel nahoru k nebi a zaklepal. Kdo pak to? Já,
Kovář jako tak. I tady nemáš nic schovaného, povídá Petr. Já ti tenkrát ukazoval na nebe a nechtěl si tomu rozumět. Tak si teď šlapej třeba do pekla. A tu zemula hodil. No když do pekla kovář tedy jde. Ani neklepal. A zrovna tam. Ale milí čerti. Jen ho zahlídli. Naraz vyletěli. Hoši, je tu jako tak. A sypou se do jednoho ven. Ani nechtěli s kovářem mluvit. Ten se chvíli otloukal dokola. Vidí ty kotle plné dušiček, jak bědují a pláčou, i nemeškal dlouho. A všecky je vypustil. Alou, hrnulo se to jako z úlu a rovnou do nebe. Jako tak se honem přimíchal do houfu a už klepou na vrata. Kdo pak to? My, dušičky, a každá hlásí radostně svoje jméno. Když je tam Petr pustil, ohlídne se a vidí, že tu má taky kováře. Uhodil na něj zle. Co ty tu chceš? Ty sem nepatříš. Zůstaň si jen pro hambu v pekle. Jako tak? Zasmál se kovář, odepěl honem svou zástěru, sedl si na ní a povídá. Oho, já tu jsem na svém a ani se nehnu. No, Petr ho nemohl vypáčit. A tak milý kovář zůstal tam a byl pěkně v teple. A bude on tam dodnes.